Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu otázek a odpovědí s Josefem Mašátem. Dnes se budu opět věnovat vašim dotazům z naší kavárny. Ještě než začnu s otázkami, máme tu z poslední doby nejžhavější téma, a to je téma Sberbank. S našimi klienty, kteří mají u tohoto bankovního domu úvěr na bydlení, aktivně situaci sledujeme a připravujeme vhodné řešení dle jejich aktuálního stavu. V každém případě je nyní důležité splácení úvěru nepřerušovat. Další aktuality, které vám přinášíme ze světa hypoték, můžete sledovat na blogu hypotéky-zlehka.cz. A pojďme na vaše dotazy. Dobrý den, plánujeme s přítelem pořízení domečku, máme svůj vlastní pozemek. Líbí se nám program nulová hotovost a zajímalo by mě, jaké finanční příjmy musíme doložit. Kdy bychom mohli o program žádat? Přítel má již dnes 3 roky stálé zaměstnání a příjem kolem 28 tisíc měsíčně. Já nyní dodělávám vysokou školu a do pracovního poměru, mimo brigádního, nastoupím od září. Děkuji za odpověď. Dobrý den. Ano, můžete využít program nulová hotovost. U tohoto programu dokládáte příjmy ze zaměstnání. Jestliže chcete stavět dům a máte pozemek, jak uvádíte, je možné přípravu rodinného domu zahájit již nyní na jaře. Pokud by byl váš záměr vyšší, než jsou příjmy vašeho partnera, doplníme pak tento příjem vaším, poté co budete mít již dostudováno a budete pracovat optimálně po zkušební době. Nyní si dovoluji doporučit sjednat si osobní schůzku, na které s kolegou, manažerem projektu, projdete jednotlivé kroky přípravy a stavby domu. A na které můžete zvolit správné načasování. Budeme potřebovat upřesnit, o jak velký dům byste měli zájem, jak velký dům plánujete, a moc fajn by bylo taktéž na schůzku přinést informace k pozemku, tedy číslo parcelní a katastrální území či obec, kam spadáte, abychom se mohli dobře zorientovat a mohli jsme si připravit co nejpřesnější obraz vaší současné situace. Kontakt na naše kanceláře a naše recepci vidíte běžet pode mnou. A pojďme na další dotaz. Chceme pro syna postavit dům na vlastním pozemku v řadové zástavbě. Hotovost máme přibližně 1,5 milionu. Jak lze co nejrychleji bydlet s tím, že by se dům postupně dodělával? Hrubá stavba na klíč, právě kvůli momentálním vyšším cenám. Stačilo by 1+1, maximálně 2+1 s tím, že v budoucnu by se dalo nadstavit nebo dostavit. Pozemek je stavební. Jaké teď máte kapacity, kdy je možno začít stavět a za jakou cenu? Děkuji. Dobrý den. Rodinné domy stavíme jak samostatné či dvojdomy, tak i v řadových zástavbách a prolukách. Cena se bude odvíjet od velikosti domu, který si vyberete. U některých klientů jsme z důvodu úspor například řešili jejich dům tak, aby se v domě dalo již bydlet a například druhé patro si následně dokončovali sami. Což bylo řešení individuální, připravováno přímo na míru konkrétnímu klientovi. Nebo můžete využít program Zlaté ručičky, kde odebíráte prakticky hrubou uzavřenou stavbu s dalšími prvky venkovního dokončení domu. Další část vašeho dotazu se věnuje času, tedy s časem přípravy počítejte 3 až 5 měsíců dle technické připravenosti vašeho pozemku a s realizací domu pak 7 měsíců. Kapacity máme připraveny, budete-li si přát, můžeme se do toho pustit i hned. Stejně jako u předchozího dotazu platí ideálně začít osobní schůzkou ve vám nejbližší kanceláři. A pojďme na váš třetí dotaz. Dobrý den, máme s přítelkyní pozemek a chtěli bychom stavět. Líbí se nám vaše stavby, nicméně bychom chtěli něco podle sebe. Máme nakreslený půdorys a chtěli bychom znát přibližně odhad, kolik by to u vás kompletně vyšlo. Jednalo by se o bungalov se sedlovou střechou s využitím vaší služby nulová hotovost. Bylo by možné půdorys zaslat a znát váš názor? Děkujeme a přejeme hezký den.
Dobrý den. Ano, stavíme i domy dle vlastních návrhů našich klientů, tedy ideálním postupem je domluvit si osobní schůzku, kdy před touto schůzkou můžete váš návrh poslat buď na náš e-mail info@ekonomické-stavby.cz, nebo ještě lépe, pokud máte již domluvenou schůzku v kanceláři ve vašem regionu, tak si zjistit e-mail přímo na kolegu manažera projektu, kterému ještě před schůzkou půdorys domu a případně další podklady, které případně máte k dispozici, zašlete a on vám nechá zpracovat odhad rodinného domu dle vašeho zadání a představ, který následně můžete na schůzce podrobněji rozebrat. E-mail a na příslušného kolegu z vašeho regionu můžete zjistit přímo v katalogu domů, který zasíláme zdarma přímo do schránky, nebo na našich internetových stránkách, případně vám jej sdělí na naší recepci. A to je dnes ode mne vše. Děkuji vám za vaši pozornost a za to, že nám píšete vaše dotazy do naší kavárny. Příště se opět těším na viděnou. Hezký den.